Martin přišel se skvělou myšlenkou rozesílat newsletter. Dnes byl to historický datum, kdy odešlo první číslo. Hele, můžete se v něm těšit právě na upozornění na následující eventy. Nebude to jenom o onlinech, bude to i o offlinech, ale teď asi bohužel zatím ne. Budou tam naše nové YouTube videa, záznamy z přednášek, pokud nějakou nestihnete, tak je tam uvidíte. A bude tam výběr zajímavých odkazů, jak z facebookové skupiny frontendisti. A třeba ty nejzajímavější diskuze, které se na Facebooku rozjeli, anebo třeba co zajímavého se stalo ve frontendu a máte se na co těšit. Dneska odešel první a ten další pravděpodobně půjde za měsíc. A když půjdete na frontendisti.cz/newsletter nebo frontendisti.cz úplně dole v patičce, se můžete zaregistrovat.